Utekla ti baba a doma nezůstalo vůbec nic? No to se stává. Hlavně se z toho nezblázní. Jest se musí. Kukni do lednice a zkontroluj, co tam nechala Megera. Cibula, rajský protlak a 3 kostky vývaru ze slepice. No nic moc na mišulínské vaření, kamo. Ale sleduj Heřmanovu otočku. Naučím tě rajskou polívku poslední záchrany. Cibulu nakrájaj na kusičky. U suseda si půjč trochu oleja a malinko ju zasmaž. Nakýdej do toho rajský protlak a kukni se do špisky. Kurňa, máme štěstí jak cip. Zůstala tu sůl, popel z dětka, nudličky a saček cukra. No vidíš, nebyla tak špatná, jak vypadá. Hned to podle chutě navál do základu polivky, zakechlej a zalej vodou. Nadrob tam vývar v kostce. No co narobíš? Hlad je svíňa. Povař to 15 minut. Nakonec tam navál nudličky a povař je, aby byly al demente a polivka zhustla. Hotovo. Z poslední útěrky, co ti nechala, si urob hezké prostírání. Posyp něčím zeleným a palí prdel kořením podle chutě, jestli máš. Až půjde bývala kolem a ucítí tu vůni, tak se k tobě vrátí. A jestli ne, tak si chytni na diskotece jinou. Máš nějaký jednoduchý recept, když máš v lednici vymetené? Napisej ho do komentáře ostatním. Zdraví tě ostravský Mišulín a lásky poradce Heřman. A dej odběr na YouTube. Zdur!